Proč matka Maného nechtěla, aby hrál fotbal? To se dozvíte v dnešním videu, ve kterém si ukážeme příběh Maného, který se z malé vesnice v Senegalu dostal až do Liverpoolu, se kterým vyhrál Ligu mistrů. Je podle vás Mané nejlepší africký fotbalista? Dejte mi to vědět do komentářů, případně napište, kdo jiný je podle vás lepší. A já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Fotbal tradičně TV. Mané se narodil v Senegalu, konkrétně ve vesnici Bambali, 300 mil od Anfieldu v Liverpoolu. V této vesnici vytvořil Mané dům pro celou svoji rodinu, kde žije přibližně 40 lidí, takže si asi umíte představit, jak obrovský dům to musí být. Celá rodina žije spolu. Bratři, sestry, tety, strejdové, neteře, babička, děda a tak dále. Všichni spolu v jednom domě. V Senegalu je to normální věc. Na tomhle domu je navíc banner Nantio. V překladu to znamená lev nebo válečník. Nezáleží, jakou překážku před ní postavíte, on zkrátka uspěje, tak jako tak. A takovýmhle způsobem popisu v Senegalu Imaného. Zkrátka, ať před něj postavíte jakoukoliv překážku, on ji vždycky překoná. Mané ze Senegalu odešel ještě jako dítě, když mu bylo 15 let, aby si splnil svůj sen. Každopádně vyrostl v extrémně chudý africké rodině. Jeho otec zemřel ještě, když byl Sadio malý a rodina neměla téměř žádný peníze. Žil pouze s matkou a několika sourozenci v malém domku, ve kterém nebylo prakticky nic. Zároveň zde žili i bratranci, sestřenice a další členi širší rodiny, takže v opravdu malé místnosti se muselo vejít hned několik lidí, což je něco, co si tady v Evropě ani neumíme představit. Dnes už je tenhle barák zbouraný, takže není možný najít žádný záznamy, ale jednalo se pouze o pár metrů čtverečních. Asi pro každého z nás tady v Čechách je to něco absolutně nepředstavitelného. Zvlášť když si uvědomíme, že velká část z nás má vlastní pokoj, případně má jediného sourozence, se kterým je v tom pokoji. Jo. A to je obrovský luxus oproti tomu, v čem vyrůstal Mané. Jeho život ale ani zdaleka nebyl pouze o fotbalu. Každý den po škole musel jít pracovat na rodinné pole a spolu s dalšími sourozenci museli tvrdě makat, aby si vydělali aspoň nějaké peníze na jídlo. Večer ho poté učili, jak se modlit. E, pokud znáte Korán, tak ke Koránu. Takže pokud se někdo z vás vymlouvá, že to máte těžký, tady vidíte ukázku, jak to vypadá, když to má někdo opravdu složitý. Už v mladém věku Alemané věděl, že chce být fotbalistou. Byl mnohem lepší než všichni v naší vesnici. Když se hrálo proti okolním vesnicím, tak stále vynikal. Dokonce i proti starším protihráčům. Vzpomíná jeho kamarád Bakary Diata. Každý den ale opakoval, že sice bude pomáhat na poli, ale až vyroste, tak nebude farmářem, protože se prosadí jako světový fotbalista. Dodává maného kamarád Bakary Diata. Jaký je váš příběh? Hrajete fotbal a máte nějaký důvod, proč si myslíte, že je to pro vás opravdu hodně složitý? Dejte mi to vidět do komentářů. Určitě se ale nedá říct, že by byl mané poslušné dítě. V 15 letech odjel do akademie v Dakaru bez toho, aby někomu z rodiny něco řekl. Pro doplnění informace připomínám, že cesta do Dakaru z jeho vesnice trvala 7 hodin. Dokonce tam nejel ani přímý autobus, takže musel jít pěšky do vedlejší vesnice a až poté mohl nasednout do autobus, který jel do Dakaru. Jeho matka se o něj bála a stejně tak i celá rodina nebyla vůbec šťastná z jeho rozhodnutí. Po dvou měsících pro něj rodina jela do Dakaru, aby ho přivedla zpět. Všichni v rodině cítili, že je velice těžké stát se profesionálním fotbalistou a jak by se to mohlo povést někomu z Bambaly. O další půl rok později Mané přišel domů a řekl, Chci se stát profesionálním fotbalistou. Chci být hvězda, chci vám ukázat, že to dokážu. Spomíná maného kamarád. Tehdy mu rodina povolila, aby to alespoň zkusil, ale nikdo mu nevěřil, že by to mohl dokázat. Ibrahima Diara, který trénoval přední senegalské kluby, ale vysvětloval, jak moc je to pro hráči typu Mané složité stát se profesionálním fotbalistou. Tady v Senegalu je spoustu fotbalových talentů, stejně jako v celé Africe. Každý z nich má cíl stát se profíkem v Evropě. Ale v malých vesnicích, jako je Bambali, je velice špatná organizace fotbalu. V podobných vesnicích často bývá 40 až 50 fotbalistů na dva trenéry. Míče jsou navíc drahé, takže jich není dostatek. Na spoustě hřištích není ani tráva, ale hraje se na písku. V Senegalu jsou pouze tři velké akademie, u kterých se dá říct, že jsou na profesionální úrovni. Ta v Dakaru, do které se vydal Mané, další je v Diambars, odkud zešel například Idrissa Gaje, kterému často říkám také Gana, a poslední je Sarscore. Spoustu hráčů ale jde do akademie, neuspěje a vrátí se zpátky do své vesnice. Mané ovšem udělal dojem, a dali mu šanci francouzské méty. Takový skok je pro hráče z Afriky obrovský, zažívají kulturní šok, zvlášť když jsou z takhle malé vesničky. Často se tedy stávalo, že v tréninkovém centru zůstával cený den, jednak měl rád mané klubový personál, který se k němu choval hezky a zároveň netušil, co jinýho by mohl v tak velkém městě dělat, tak radši trénoval. Jenže poté méty se do třetí francouzské ligy a dostali nabídku 4 miliony euro od Salzburgu. Méty byly mým domovem, nechtěl jsem odejít, ale prezident mi řekl. Podívej se, nabídli nám 4 miliony euro, takže nemám na vybranou. Ten den jsem brečil jako malé děcko. Vzpomíná mané na den, kdy odešel z Med právě do rakouského Salzburgu. Nakonec to byl ale více než dobrý tah. V Salzburgu předváděl vynikající výkony a během dvouletého působení se stal obávaným křídelníkem i miláčkem fanoušků. Jeden z nejlepších výkonů předvedl v Lize mistrů proti Bayernu Mnichov, který tehdy vedl Pep Guardiola. Salzburg vyhrál 3-0 a Mané se na vítězství poděl golem i asistencí. Tehdy ho chtěl Klopp podepsat už do Dortmundu, ale nakonec potřeboval posílit na jiných postech, takže z konečného přestupu sešlo a Mané se stěhoval do anglické Premier League, konkrétně do Southamptonu za 14 minut euro. I zde zůstal pouze dvě sezóny, znovu exceloval, patřil k nejlepším křídlům v Premier League a přišel další stěhování. Tentokrát na tu úplně nejvyšší úroveň. Do Liverpoolu za 40 milionů euro, se kterým do dnešního dne stihl vyhrát Ligu mistrů a nebýt mimořádné situace, kvůli které se všechny soutěže museli přerušit, tak by suverénně letos vyhrál také Premier League. Není to ale jenom o fotbale. Mané postavil v Bambali školu, která v okolí nemá obdoby celé to zafinancoval a zařídil právě sám Mané, protože chtěl ve své rodné vesnici něco zanechat. Stejně tak nechal postavit místní nemocnici, která slouží nejenom Bambali, ale také okolním vesnicím. Tohle je zkrátka Maného povaha. Sám řekl, na co bych měl 10 Ferrari, 20 diamantových hodinek a dvě letadla, k čemu by mi to bylo? Byl jsem hladový, musel jsem pracovat na poli a neměl jsem ani boty na fotbal. Dnes si ale vydělávám díky fotbalu a můžu pomoct nejenom sobě, ale také své rodině a lidem v rodné vesnici. Nepotřebuji všechny ty luxusní věci, dopřeju si, to ano, ale větší radost mi dělá, když můžu pomoct lidem okolo sebe. A odměna, lidé v Bambali ho milují, no a takhle nějak to vypadalo v jeho rodné vesnici, konkrétně v domě jeho širší rodiny, když dal gol proti Manchesteru City. Nejen v Senegalu, ale v celé Africe je dneska už mané, dalo by se říct, legendou a obrovskou ikonou pro malé vyrůstající děti. Je podle vás Mané lepší než Salah, spoluhráč z Liverpoolu, ale zároveň také fantastický individuální fotbalista? Dejte mi to vědět do komentářů a napište i důvod, proč a kterého z nich považujete za lepšího fotbalistu. Případně myslíte si, že má Mané i šanci získat zlatý míč? Je to možná trochu troufalý tvrzení, není mu už mu úplně 25, ale reálně si myslím, že ten potenciál tam u Maného je. Ale dejte mi vidět i váš názor, jestli to může dokázat. Já si myslím, že tam má potenciál, ale pravděpodobně to asi nedokáže vzhledem kvůli tomu věku ale chci slyšet i váš názor. Zároveň, kdo chcete sledovat naše podcasty, tak jsme je přesunuli na druhý účet Fotbal netradičně podcast. Odkaz máte v popisku a můžete je sledovat zde. Už tam vyšlo první video s Matějem Oravcem, který hraje fotbal v americké MLS a myslím si, že pokud vás baví podcasty, pokud vás baví naše videa, tak vás určitě bude bavit i tohle, protože jdeme tam trochu víc do hloubky. Tady necháváme ty krátké 10-12-minutový videa, ale na druhém účtu jdeme více do hloubky, řešíme to tam více do detailů a myslím si, že pokud vás baví kecání, tak je to zase trošku z jiného soudku. Zároveň se můžete připojit také do naší uzavřené skupiny, kde hrajeme fotbalového manažera, případně nás můžete podpořit nákupem fotbalového merče. Odkaz na všechno máte v popisku a pokud nás budete chtít podpořit, budeme jenom rádi. Zároveň pro nás je podpora i to, že přijdete do uzavřené skupiny, protože jednak tam pro vás hraje manažera, ale zároveň jsou to zase nějaké finance, které můžeme investovat zpátky do tvorby a nějakým způsobem zlepšovat videa, protože teďka, teďka jsme třeba přidali videa do videí. Já doufám, že se vám to líbí. Klidně můžete dát video do komentářů, jestli se vám líbí ten nový střih. A kdo ví, třeba uděláme něco lepšího, něco většího a tak dále. Každopádně, pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím ahoj ahoj.